Co vám tedy dorazí domů? To jsem zvědavej, jestli ta dráha bude stejná jako na té fotce. A ano, vypadá fantasticky. Hned po rozbalení, kde stačí pouze otočit nožičky, je dráha připravená k hraní. Všimněte si toho luxusního dřeva, té super kvality opracování, kde si všichni ve firmě dáváme velmi záležet na tom, aby to bylo co nejjemnější a co nejpříjemnější pro vaše malé děti. Ke kuličkové dráze standardně přidáváme jezdítka, které se skládají ze 4 barevných kuliček, jezdícího kašpárka a jezdící kytičky. Barvy používáme od renomované německé firmy s certifikací TÜV, které splňují nejpřísnější evropskou normu EN 71. Naši kuličkovou dráhu naleznete na www.trihorce.cz.